pondělí 20. ledna 2014 spadající zdivo a část střechy vážně ohrozily motoristy či případné chodce v podhradí na hlavním silničním tahu z Aše do Bad Elstru. Policisté uzavřeli část vozovky, statik na místě posoudil stav, rozhodl o okamžitém řešení. Podařilo se sehnat majitelku nemovitosti. Jaké jsou vaše další plány s tou budovou? No, tak po vzhlednutí, co se tam teď děje, samozřejmě demolici a co nejrychleji, protože vlastně po těch letech ta budova vypadá v katastrofálním stavu a musí se ta jedině zbourat, protože o nějaký rekonstrukci nebo něco není. Jaké jste měla plány s tou budovou původně? Ta budova bohužel byla koupena dohromady s mým přítelem. Byly plány, že vlastně budeme normálně tam bydlet, zrekonstruovat se do stavu, kdyby jsme tam možná i restaurace byla v plánu, nějaký prostě pěkný místo na hotel nebo možná tak, nějaký pokoje, ale a pak bydlení v tom posledním patře, ale jelikož se plány po čase změnily, takže ta budova se dala na stranu a nikdo se o to nestaral, ani já, ani můj přítel. Obec Podhradí se s problémy kolem chátrajících budov potýká mnoho let. Zmiňovaná stavba je řešena více než 5 let. No, pro Podhradí je to momentálně katastrofa, protože víme, co se stalo. Spadla tam část střechy, že jo, a tak dále. Ohrozilo to, dá se říct, celou komunikaci. To znamená, zaplať pán Bůh teda, že tam nikdo se nepohyboval, ani nejelo žádný auto, ani autobus, což by byla katastrofický stav pro nás. Jaké odhadujete náklady s odstraněním stavby a kdo to bude hradit? Náklady, to pro nás je vůbec hrůza, protože my peníze nemáme jako obec, to je tady známý osobně, že jo, a takhle, není to náš majetek, je to majetek soukromých rukou a to znamená, že by se o to měl postarat hlavně majitel. Jak budete pokračovat dál v zabezpečení okolí domu? No tak zabezpečení okolí domů bylo provedeno již včerejším dnem, to znamená, že tam byly dány zatárasy a tak dále. A nyní se bude jednat dál s majitelem, který je už přítomen a uvidíme, co s tím teda dohoda bude nějaká s panem Odehnalem jako se stavební firmou. Pokud se domluví na nějakým částce, že jo, a tak dále, tak se budou muset udělat mimořádné zabezpečení, které doporučil statik již včerejším dnem, to znamená sundání nebo odbourání toho zbytku, který visí nad silnici a bezprostředně ohrožuje, dá se říct, provoz na komunikaci a tak. No. Opuštěné budovy bývají problémem v mnoha městech. Nečeká Podhradí podobný problém třeba s bývalou Oharou? No, je to hrůza. Je to pravdou, protože dneska vlastně, když se nestará o ten, dá se říct, o tu budovu nebo o ten pozemek vlastník, tak stát to převede na obec, což je hrůza. Ale obec, pokud nemá peníze, tak bohužel si na to neveme úvěr, aby zkrachovala obec nebo úplně se dostala do finančních neschopností, dá se říct, splacení všech poplatků, které obec má. Majiteli stavby hrozí stíhání kvůli obecnému ohrožení z nedbalosti.